Zdravím, tady Teril a dneska mám pro vás video, které je jako dělané pro lidi s bipolární afektivní poruchou. V minulém díle jsem řešila nezdravou samoléčbu. Manžel mě dneska upozornila jednu zajímavou věc a to je, že když dělám videa, tak vypadám moc zdravě a upraveně a přitom mluvím o takových věcích jako nezdravá životospráva a tak. To je fakt, ale vypadám takhle a je mi dobře, protože jsem na lékách už přes rok a půl. Nože, jak jste asi pochopili, tenhle ten díl bude o tom, jak jsem začala brát prášky, tedy o medikaci. Takže jsem pořád nechtěla léky a možná nevěděla, co se mnou má dělat, tak řekla jsem zkusit terapie aspoň, protože já jsem, nevím, nechtěla jsem brát léky, ale chtěla jsem, aby mi někdo pomohl. Takže v podstatě jsem, nevím, co jsem čekala. Čekala jsem, že mi prostě řekne, že tady vám jednorožec přinesl cukrovou vatu, kterou když sníte, tak se zázračně uzdravíte. Nevím, jako bylo prostě jasné, že brát léky je další krok, ale já jsem to strašně odmítala, protože bych tím přiznala bych, že jsem psychicky nemocná, což... Ne. A teď je mi mnohem líp, tyhle ty videa dělám o minulosti, teď je mi dobře. Díky lékům. Když jsem začala chodit na terapii, tak mi to hodně pomohlo, protože jsem si uvědomila, jak je moje životospráva špatná, jak mám nastavenou hlavu, co dovolují sobě, co dovolují lidem okolo mě a že bych si měla prostě mnohem víc hlídat všechno. Ale pak se to zhoršovalo a já jsem už byla ze všeho strašně unavená z těch výkyvů. Řekla jsem si, že tady tu svou rebelii už vzdávám a že to chci zkusit, takže jsem se objednala k doktorce. A řekla jsem, OK, něco bych možná začala brát, takže bychom zkusili znova ty antidepresiva. A to už jsem tam chodila roky a doktorka mi na to řekla, no, ano, můžeme teďka na to dát antidepresiva, jenomže potom přijdou další léky. A ty už nikdy nesmíte přestat brát. Takže jaký názor má veřejnost na léky na bipolární poruchu? Protože odkud víme o nějakých lécích na bipolární poruchu? Většinou z písní od nějakých kapel, třeba Evanescence nebo Nirvana, jejich písničky Lithium, což je stabilizátor nálady a je to jeden z prvních léků na bipolární poruchu. Tyhle písničky jsou většinou o tom, jak je tyhle léky natolik utlumují, že mají pocit, že ztratili sami sebe a připravilo je to o tu jejich jiskru, kterou měli v mánii a tyhle ty věci. Když mi to řekla, tak jsem říkala, ne, teď budu na litiu a prostě přestanu malovat, přijdu o svůj talent, prostě jakoukoliv jiskru a charisma jsem předtím měla, tak prostě s lékem zmizí všechno a tak. Řekla jsem si, OK, zkusím to, pokud mě to absolutně otupí a bude to hrozný, tak prostě přestanu a vrátím se ke svým metodám, které nikdy nefungovaly. Takže začala jsem znova antidepresivy, jenomže antidepresiva nefungují dlouhodobě pro člověka s bipolární poruchou, protože pokud je tady normál a vy jste tady, tak vás antidepresiva dostanou do normálu, ale pokud je nepřestanete brát, tak vám to vystřelí do mánie, prostě nezastaví se to. A tím pádem, když mi teda zabrali a byla jsem zase moc zbytečně vysmátá na všechny, tak jsem přiběhla zase na psychiatrii, vysmátá se s tím, tak asi to funguje, protože mi dobře, nenecháme to tak. A doktorka řekla, ne, nasadíme vám quetiapin, což je antipsychotikum, což mě uklidnilo, když mi to řekli, protože už tak jsem si připadala jako magor a teď jsem ještě měla brát antipsychotika, abych nezapomněla. Takže jsem se rozhodla omezit alkohol, protože v této době jsem měla už denní práci. Přestala jsem s cigaretami, protože jsem se prostě jednoho dne rozhodla, že na to nemám čas. Začala jsem chodit na terapie a do toho jsem jedla jakž tak zdravě. Jak jsem prostě, najednou se mi takhle postupně změnil životní styl a začala jsem brát tyhle ty léky. Teď pravděpodobně čekáte, že řeknu něco jako a zázračně se to všechno zlepšilo a od té doby je mi perfektně. Ale ne, když jsem si vzala první nízkou dávku, tak jsem myslela, že padnu do půl hodiny. Prostě úplně jsem začala vrávorat, usínat. A vždycky po pár dnech nebo týdnech jsem chodila na psychiatrii a doktorka mi zvedala dávku. Takže si pamatuju, jak jsem tam byla a ptala se mi, tak co, jak vám je, není mi dobře. Fakt to funguje, mně připadá, že prostě jenom spí, mně nepřipadá, že to pomáhá a ona na to, tak zvedneme ještě o 50 mg, to bude dobrý, to zvládnete úplně. Ale tím samozřejmě chci říct, že když to začínáte brát, tak vydržte, protože pak to bude stát za to. Jsem tady, je mi dobře, takže to asi fungovalo, ale prostě ty první měsíce jsou těžké, protože úplně měníte životní styl. A vaše nezdravá mysl, která prostě fungovala šíleně do teďka, tak se prostě tak nějak vrací do normálu. Takže jako každá přeměna, transformace v životě, tohle je prostě taky náročné.
A začala jsem brát léky v listopadu a v únoru jsem se začala ptát, víte, já mám v červnu svatbu svoji, myslíte, že v té době už bych jako mohla být v pohodě do té doby, jak si tu svatbu aspoň užila? A doktoři mi na to řekli, jo, to už by možná mohlo být v pohodě. 4 až 5 měsíců a možná to bude v pohodě. Takže si možná užiju svoji svatbu a možná se do té doby psychicky nezhroutím ještě 10krát. Takže každých pár týdnů jsem si říkala, že to je prostě hrozně špatný nápad a že vůbec nevím, jak to dopadne. Ale pak přišla svatba, začalo mi být dobře a najednou mi začalo být hodně dobře. A tím chci říct, že najednou jsem se probudila a žádný tlak, žádný stres, žádný vnitřní neklid, prostě najednou... Tohle je asi, jak se cítí normální lidi, jakože ne, že prostě připadala jsem si soustředěná, zaměřená na věci, které pro mě byly důležité, schopná dokončit práci, schopná fungovat, to je asi to hlavní slovo, najednou jsem byla schopná fungovat, věci, které by mě dřív naštvaly, tak jsem najednou úplně přecházela. Samozřejmě z léky přišly nějaké vedlejší účinky, pro mě to bylo teda ta únava ze začátku, ale začala jsem hodně přibírat, protože mi zase zachutnalo jídlo a tak. A po těch lékách se prostě přibírá, protože beru stovky miligramů a tak to prostě je. To, jak se zpívá v písničkách o té necitlivosti a tyhle ty věci, tak podle mě je to opravdu spíš to, že člověk není zvyklý na normál a ty léky prostě utlumují extrémy, abyste mohli normálně fungovat, aby vám to prostě zbytečně nekomplikovalo den, prostě abyste měli čistou hlavu. Ale teď prostě beru léky rok a bylo to asi nejproduktivnější rok mého života. Udělala jsem skoro všechny věci, které jsem vždycky dělat chtěla. Začala jsem dělat své projekty, začala jsem dělat tyhle videa. Začala jsem malovat, to, co jsem vždycky chtěla malovat, to se teďka maluju, jsou obrazy, které jsem vymyslela prostě v 21. Bude mi 28 teď mimochodem. A moje první návštěva u psychiatričky byla, když mi bylo 23 let, což znamená, že ke správné léčbě jsem hledala cestu 4 roky, 3-4 roky. A kdybych měla trošku otevřenější mysl tady v tomhletom a šla do toho, tak jsem mohla mít takhle produktivní mnohem víc let předtím. Budu dál brát tyhle ty léky, protože mi to prostě pomáhá a můj život je prostě efektivní, všechno. Mám první rok manželství, ale reálně já nemám... Prostě mi to naučilo, že pokud nemám špatné stavy z vypadání poruchy a tyhle ty věci, tak mě prostě nezastaví nic. V podstatě to jediné, co mě může zastavit, jsem já. A teď najednou mám pocit, že jsem volná, že to prostě funguje. A připadám si normálně a nevadí mi ten pocit, že si připadám normálně. Myslela jsem si, jak mi bude chybět mánie a jo, do určité fáze mi chyběla, ale nedá se to vůbec srovnat s tím pocitem stability. Terapie ve spojení s léky mi hodně pomohla a taky mě nasměrovala k tomu, abych trošku změnila životní styl, aby mi bylo líp. V České republice, pokud to řešíte přes nemocnici, tak je terapie i léky zdarma. V podstatě to hradí pojišťovna. Takže vlastně na tomhletom způsobu léčby ještě ušetříte mnohem víc než na alkoholu a jiných věcech, takže tohle je další plus. A samozřejmě nemůžu mluvit za lidi, kteří zažili hospitalizaci, vím, že jejich pohled je trošičku jiný, protože byli tak nějak přinuceni násilím tyhle ty léky brát a tak, a ne každému to sedlo a tohle to prostě není na mě, abych o tomhle to mluvila, tohle jsou příběhy jiných lidí a já mluvím jenom ze svého pohledu pacienta, ne profesionála. V příštím díle udělám porovnání obou životních stylů, to znamená, jak vypadalo moje stravování a všechno, životní styl v samoléčbě a jak se změnil v medikaci, aby jsme přesně viděli, kde jsou ty rozdíly a kde je zlepšení, kde je zhoršení a tak. Děkuji moc za sledování, přidávám video o bipolární poruše každý týden, občas tomu hodím nějaké umělecké video, občas k tomu hodím nějaký vlog. Momentálně dělám i živé vysílání na Twitchi. Tyhle ty malovací streamy dělám každé úterý o 19:00, takže pokud se chcete připojit, stačí si rozkliknout odkaz dole v 7 hodin v úterý večer. A můžeme si pokecat o všem možném. Tak děkuji za sledování. Čau, čau.